boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně vítám u výkladu, který se nazývá Dopodrobna rozeberu váš vztah. Mám tady připravený papír na automatickou kresbu. Mám tady svou sadu karet Padlí anděle a anděle Hvězdného Avalonu. Tyto dvě sady jsou k dostání na The Game Crafter. A Grožňanské mystérium, které jsem stvořil spolu s Kranty, a to je k dostání pouze na semináři Grožňanského mystéria. Příští rok otevíráme školičku. No a je tady samozřejmě tanečník slunce s námi, takže tento bude hlídat, aby to bylo v čistotě, abychom skutečně dostali ten vhled, který bude užitečný nejenom pro vás, ale i pro toho druhého, s kterým řešíte svůj vztah. A mám tady samozřejmě i tarot keltských draků, pomocí kterého velmi rád nahlížím do vztahu. Nicméně, než přejdu ke kartám, tak já si tady rozvrhnu vaše energie a energie toho druhého, s kterým řešíte svůj vztah. A samozřejmě tento výklad je pro všechny náhodné chodce, odběratele, návštěvníky mých webových stránek. A pokud byste chtěli svůj vlastní, tak v popisku videa, nebo pokud se na mých webových stránkách, dole pod videem už formulář. Tak co můžeme vědět o vašem vztahu? Možná byste se měli naladit na své vyšší já. Měli byste si požádat ve jménu světla a lásky. A teď je to symbol toho, že nechcete být tedy pod vlivem svého ega. O to, abyste dostali informace ke svému vztahu. Aby vám to pomohlo být ve své polovině vztahu. A když se tady ladím, tak u některých z vás by bylo fajn pořešit víc vztahů. Tady chodí plně 3-4. S tím, že ta pravda, vaše vnitřní pravda, se může odrážet do více do vašich vztahů. Že to nemusí být jenom o jednom jediném vztahu. Ukazuje se tady na to, že je tu hodně projekcí, které vy vlastně vkládáte do více vztahů, takže já mám za to, že tento výklad vám pomůže urovnat si rodinné vztahy. Ukazuje se tady na děti, ukazuje se tady na partnery, ukazuje se tady ale i na vnější rodinu a stejně tak na lidi, kteří by mohli být potenciálními partnery. Takže to jsem rád, že dostáváme tuhle tu informaci. Zároveň je tu informace o tom, že je tady důležité pochopit jednu věc, a to je, že se máte v duchu snažit o úplnost rodinného systému a nikoho z něj nevyčleňovat, že nemáte právo v podstatě druhého člověka zařazovat nebo vyřazovat z vaší rodiny nebo z vašeho společenství, ve kterém se pohybujete. Je tady informace pro některé z vás, že žijete v energeticky těžším prostředí v tom smyslu, že je tu jakási energetická kapsule, která je takovým zhlukem energií, těžkých energiích, které jsou v rovině astrálu, které výrazně ovlivňují jakoby kvalitu vašeho vztahu. To znamená, i energetické očištění pro vás může být klíčem. Abyste se dostali do nadhledu, bylo by fajn, abyste absolvovali nějakou očistu. Může to být duchovní očista, může to být druh energetického léčení, ale bylo, že mi tam chodí jakoby i rituál očištění. Já mám na svém YouTube kanále ASMR terapii, tak zkuste pohledat v seznamu videí nebo
vám na to dám odkaz, já se tady zapíšu, že by to tam bylo docela vhodné. Protože tady je jakoby určité nebezpečí, že se to zapouzdřené otevře a že se to jako vysype na vás, nalepí se to na vás a vy budete mít potom dojem, že už nejste strůjcem svého štěstí ve vztahu. Že cokoliv řeknete, už je zmanipulované. Bože, jak se to mohlo vůbec stát. Že to, co říkáte, nejsou vaše slova, jsou to třeba energie vašich předků nebo lidí, které jste kdy vyslechli. Taková zvláštní, šlemovitá, těžká energie. Tak uvidíme, co se tu dál odkryje. Já jsem to vůbec nečekal, musím říct. Takže to jde na vaši stranu. Já jsem si říkal chvilku, jestli to nemůže být na celou situaci nebo na všechny zúčastněné. Ne. Je tady potenciál. Je tady slabé přemostění, které může být aktivováno. Ale je slabé. To je dobrá zpráva. Není to vědomě posilováno. Ale tadyhle se ukazuje na jakoby napojení, kde jste si, a možná proto jsme se měli ptát ve jménu světla a lásky, tadyhle je napojení na nějaké neurčité energie, energie strachu, jsou to obavy, jak to bude dál. Ta otázka, jak to bude dál, by vás volává jakýsi pocit a ten pocit se nevědomě nějakým způsobem spojuje s tím astrálem. Mi tam chodí napojení na jako kolektivní vědomí. Ale v domnění, že se napojuju do moudrosti a přitom se napojuju do nějaký karmy strašný. No možná je na čase hned tady zpočátku vzít karty Grožňanského mystéria. To nemám odkládat, myslel jsem, že to udělám později, no ale uvidíme, co nám to tady straší. No, když se díváme dopodrobna na ten vztah, tak v skutku může se objevit spoustu věcí. Rezonance. No, tak podívejte se na to, jenom když si vezmete fixu, aby to bylo pořádně vidět, samotný symbol rezonance. Prostřední linie ukazuje na to, co je slabé, co není dokonané, ale s čím rezonujeme. To znamená, je tu rezonance s něčím, co je silné, negativní, a my se pojďme podívat na to, do skript, čeho se to týká. Předčasně si dospěl, předčasně si převzal za vše odpovědnost, předčasně si utvořil svůj život, někdo ti řekl jak, a ty si měl dobrou víru, že to je správně. Změny na sebe nenechaly dlouho čekat a tvoje duše se začala realizovat bez tebe. Klíčová slova jsou šťastný život spojení a také nutnost přechodového rituálu. A když se podíváme, tak se dává použít
dá použít na úzkosti, obavy, noční můry, nespavost a dlouhotrvající potíže ve vztazích. No a jak se píše ve skriptech, máme tady jako takovou zvláštnostku, a to je odsuzování a zloba. A to je tahle energie. To je to, co se tadyhle na vás lepí, s čím vlastně vy rezonujete. Kdy jste viděli, že se někdo zlobil na někoho, kde někoho odsuzoval. Možná jste vnímali, že vaše babička byla kritická, když byla starší. Možná teď jste stejně kritičtí a slyšíte, že skrz vás promlouvá. Faleš, manipulace, panovačnost. To jsou kvality, které rezonance zastupuje v tom negativním slova smyslu. A jde to z karmy rodiny. Jo? Nechej druhé být takový, jací jsou. Nechej je být takový, jací jsou. Proč myslíš, že by měli být stejní jako ty? Proč si to myslíš? To je ta otázka. Proč si to myslíš? No, já vám to povím, protože se tady napojujete na karmu své rodiny. A my víme, že tadyhle je zhluk astrálních bytostí, těžkých energií, co znamená, napojujete se na její negativní část. No, pomohl by vám tady obsidián stříbrný. Toto všechno může hodně působit na ty, kteří se narodili ve 41. ročníku. Ale stejně tak i pro ostatní. Pojďme se podívat dál. Tak jo, tak nás to tady drží v minulosti. Drží nás to tady v minulosti. Co tady ještě nahlížím do skript. Předčasně si dospěl. A to znamená, že tady to vyjadřuje zase negativní vliv rodiny nebo rodinné karmy. Dokážu si představit, že pod tímhle vlivem třeba člověk je v dětství nucený k práci, musí hodně pracovat, má na starosti sourozence, rodiče dávají odpovědnost za své štěstí na děti, ty musí plnit jejich očekávání, aby rodiče byli šťastní. Nesmějí rodičům nic říct, aby nezničili jejich štěstí. Předčasně si dospěl. Ta dobrá víra tam hrála roli. Je tam taková ta dětská láska k rodičům. To tady hodně podsekává energii všech čaker. Takže co to bude dělat v tom vztahu vašem? Když si tadyhle uděláme půlítko mezi vámi a partnerem, tak vy budete pořád, a teď si to můžeme vykreslit, do jaké části toho vztahu budete koukat, když už jste v té druhé polovině, přímo do ní. Přímo do té poloviny vztahu. Ne někam jeden krok za hranici, ale úplně. Takže všechny chyby najdete na tom druhém. Všechny chyby. Nit na tom člověku nezůstane suchá pod tuhle energii. Vy toho člověka vlastně odsoudíte. Tím, že to děláte, ho odsuzujete.
Problém je, že vy to nemůžete vyřešit v rovině vztahů, tu záležitost. Vy musíte přenést pozornost úplně někam jinam. A to je oblast vaší první čakry. Tady nevykresluju, to tady konstatuju. Do oblasti výdělků a sebehodnocení. Vy tady vlastně máte zakázáno úplně koukat do vztahu. Tady nemáte co dělat. Úplně, když o tom chci mluvit, tak se mi zastírá hlas, úplně ho ztrácím. Ne. Můžeme se dívat pouze co vy. A my víme, že tadyhle je co napravovat. Sebehodnocení. No, v této energii těžko můžeme říct, že se vám dařilo mít se rád. Tady museli být hodně kritičtí rodiče. Nebo kritičtí partneři, nebo přátelé. Hodně silná kritika. Takže podívat se na výdělky a sebehodnocení. No jako není tady moc velká upřímná snaha jakoby nahlídnout do sebe. Jako pod tímhle vlivem je opravdu tady silná tendence jakoby koukat jinam, odvádět pozornost od sebe. Jako před sebou. To je moc velká upřímnost. Takový klouzání po povrchu, řeklo by se. Proč? No, protože to je na sebe vraždu, že jo, potom. Aby člověk zjistil, jak to má, jak si nevěří. Tady úplný propadání se do jiného světa. Není tu moc radostí. Je tady odpírání si radostí. Sebehodnocení. No má to nějakou souvislost. To si nemůžu dovolit. A to nemám. Tady jako zablokovaná radost. Tady je vliv nějaký minulosti ještě. Ale jde to tady pod úroveň první čakry, takže to je minulý život.
tady sebevražda mladé dívky, nebo... Úkladná vražda, nebo... Zločin z nedbalosti, nebo... Vražda, jednoduše. A jsou to určitý archetypy, neberte to jako konkrétní vhledy, jsou to archetypy, které nám mají trošičku přiblížit, čím je blokovaná energie druhé čakry. Je to zapykané, to z té minulosti, tím, že tam nebyla přisouzena vina. A ta neurčitá vina, tím, že nebyla přisouzena někomu za něco, co udělal, se tu táhne. A vy tady máte takový jakoby neurčitý pocit viny, když se vám daří, nebo když se radujete. Je to taková tendence... Můžu si dovolit otevřít tenhle dárek a desetkrát se podívat okolo, jestli se všichni jakoby dívají, jestli mi dají ten souhlas. Je to takový, můžu si dovolit tu radost. Jo? Tímhle způsobem je zablokovaná. Plus je zablokovaná tou nefunkční první čakrou, kde je něco zvláštního v oblasti těch výdělků a sebehodnocení. A my se teď zabýváme hlavně tím sebehodnocením, takže tohle to je první vliv. Na to je napojená i třetí čakra. Tam si šaháte jako pro strachy a pro důvody, proč nemůžete něco udělat. Ne, to nemůžu. Berete ohledy. Falešné ohledy na druhé lidi. Falešné, protože to není vaše vnitřní pravda, ale ten důvod leží tadyhle v tom. Ne, nezasloužím si tu lásku. A je to takové tiché. Kdyby to bylo víc hlasité, tak by tomu už nikdo neuvěřil, když to řeknete. Vy si to tam jako hýčkáte, jako takový poklad. Já si nezasloužím lásku. Je to takové jako přepokorné. Já si ji nezasloužím. Ale je to vlastně takové... Já to řeknu, já si to myslím, ale vlastně mám takový antenky a pozoruju, jestli na to někdo skočí. Tímhle můžete přijít o... lásku svého života. To se vám tohle hrát nebude. To se vám obloukem vyhne. No, taky to je napojení, no. Takže ten vliv minulosti tady je poměrně silný. No, tak ono nám to tadyhle už vlastně ukázalo kresba. No, vy jste mazaný, vy dokážete prokličkovat naprosto všem, dokážete všechno tak jako by říct, aby to šlo vzít zpátky. To je taková jakoby politická řeč, tohle mají politici. Ty dokážou říct všechno tak, aby to šlo vzít zpátky, až je to převrátit na ruby. To jsem vůbec neřekl. Já jsem tím myslel úplně něco jiného. Tohle je pověstná ta skrytá flaška s vínem, která obsahovala nevím kolik tisíc korun. Zajímavý. To jako člověka nemůže moc bavit, zvlášť toho tady. Toho to musí naštvat.
ty si tak vymýšlíš, bude říkat. Ježišmarja, už je to tady zase. Můžeš si prosím tě přestat aspoň jednou vymýšlet? No ale toho člověka tady to přestane bavit a začne jakoby dělat koalice s někým jiným, s kamarádama. Tak si představ, co mi zase řekla. Nebo přijde návštěva a řekne něco na způsob. Slyšíš ji? Slyšíš ji, co říká? Pamatuješ si, co říkala minule? Že tadyhle musí být taková až uražená energie, která tohle nechce prostě už tolerovat. S tím se nedá žít. Protože tahleta komunikační čakra je v podstatě jakoby zneužitá. Ale pozor, tady to není navázáno na minulost. To znamená, vy tady nechcete komunikovat přímo a jasně. A tohleto je to nezdravé sebehodnocení. Bude mě mít rád, když řeknu tohle, bude mě mít rád. Je to neustálé přemýšlení o tom, jestli ten druhý mě vezme takového, jaký jsem, když. Jo, tady můžete jednou za půl roku bouchnout, vyplakat se a pak to jednou za ten půl rok bude upřímný. Ale jenom jednou za ten půl rok. Ten zbytek, to budou tyhle hry neustále dokola. Like. Tohle je vrchol ovšem. Vy víte nejlíp, co by ten druhej měl dělat. To je vrchol, přátelé. To nemůžete myslet ani vážně. To, že to řeknu já, když dělám kresbu, ale že vy dokážete člověku naservírovat u snídaně, co by měl nejlíp dělat, když mu je špatně, když dělá tohle, to je neskutečný. On nemůže nic říct. Když něco řekne, tak vy hned víte, co by měl dělat. S tím se nedá žít. To už je... To je první energie, se kterou se nedá žít. To je druhá, se kterou se nedá žít. Připočítáme-li k tomuhle... Tenhle bordel, my víme, že to teda není to třetí, že to je prostě něco, za co tak úplně jako nemůžete vědomně. Řekněme, budou to dvě třetiny a jedna třetina nám zbývá. Ta jedna třetina je něco, co vás dělí od toho, že ty vztahy nekončí. To může být to, že to není váš záměr. Ale tu jednu třetinu, kdo ji udejchá z těchhle z těch lidí? Kdo ji udejchá? Když tomu připočítáme, že toto se týká jenom vašeho sebehodnocení a teď se máme jít podívat do výdělků, no tak v momentě, kdy tadyhle nebudou výdělky, jakože nebudete samostatná jednotka, budete tam mít všechno tohle, tak to je konec. To tady budete mluvit o rozvodu co týden, nebo o tom budete přemýšlet co týden. Tady vám někdo něco vyčte a vy hned rozchod. Jo, protože se budete chtít ještě ochránit, aby to bylo vaše rozhodnutí, nedej Bůh, aby to rozhodl ten druhej o vás. No. To teda vám řeknu, to je síla. Nepřijde vám? Nepočítejte s podporou tady. To vám vzkazuje karmický uzel rezonance. Vy tady nemůžete už s ničím počítat. S podporou, s náklonností. Vy nemůžete toho člověka o nic požádat navíc, než bylo dáno v nějaké smlouvě. Máte nějakou smlouvu s tím druhým člověkem? Nemáte, takže asi nemůžete nic říct. Není na čase se odseknout? Co? Já nevím, povídejte. Napište mi to do komentáře. Není čas se odseknout s tímhle s tím.
co to tady může jako zachránit, mi řekněte. S tímhle vy nic neuděláte, tady na to se vyprdnete, protože budete mít lepší věci na práci, předčasně si dospěl, to budete brát jako, že to je pozitivní, protože si to všechno takhle překroutíte, tady si vysvětlíte, že to je OK a budete se divit, proč ten druhej vás nechce a proč vlastně nevyšlapuje jak hodinky. Takže můžete pracovat na letčems. Na letčems. Dobře, já dám teď kresbu stranou. Podívám se do karet. A vemte, že tanečník slunce už tady moc netancuje. Ten tady jenom kouká. No protože pokud by tady měl být rovnoprávně v tomhle výkladu, tak pak tady nemůže být to, že jste uražený. Tak tady musí být to, že za to převezmete zodpovědnost, že přestanete koukat do té druhé poloviny vztahu, že přestanete cokoliv druhýmu podsouvat, nějaké svoje myšlenky, nespracované věci, že se budete soustředit na svoji práci a budete vlastně potichu. A budete vyšlapovat jako hodinky vy. No, musím říct, že mě to trošku překvapilo. Jako to je docela síla ty energie, co tady jsou u toho výkladu. Jako já tady jenom rezonuju se zdrojem. Přeberte si to, jak chcete. Samozřejmě vy k tomu dostáváte svoje vhledy. Tak. Podívejte se na rozchod, myslíte. V podstatě jiný řešení nevidíte. Jo, tyhle ty úskoční manévry, to tam je na denním pořádku. Já ty karty obracím, protože nemá smysl zaobírat tím, jestli to je zpracovaný nebo není v tomto případě. Tady se ukazuje docela na dost nespracovaných věcí. V prvé řadě si hodně věcí zametáte pod koberec, co se týká právě práce, výdělku, rodinných vztahů. To tam lupete a nechcete se tím zaobírat. Chcete tam být jako za odborníka taky. Jo, v momentě, kdy nemůžete být odborník, kdy nemůžete být mistr, kdy nemůžete být ten nejlepší, tak vás to nebaví. Tam se vrátíme do toho zdravého sebehodnocení. To vychází z té kritiky, z toho dětství, že jo? Velmi by vám prospělo, kdybyste mohli pracovat. Kdybyste mohli podnikat. Kdybyste mohli se starat jenom o to. To je v podstatě i váš takový lék. Zaměřte svoji pozornost do práce a nad ničím jiným nepřemýšlejte a nespekulujte. Ty karty nepopírají, že tam láska je, ale je dost vydřená, dost utahaná. Nepoučujte, radši se vzdělávejte. A nesnažte se, a tady mi chcípla moucha u toho, kde se tady vzala. Možná jste ji tam viděli už dřív a ji tady vidím teď. Bože. No možná je na čase se vzdát tadyhle nějakých přežitých věcí. Jakože vymýšlet způsoby, jak toho druhýho dostat anebo srazit na kolena. Jak mu ukázat, jak je vedle. Vyvést ho z omylu. Je strašně rádi. Vyvádíte z omylu, co? No, dokážete udělat takové peklíčko, když na to přijde. Dokážete
přilejte do ohně, když na to přijde, to je váš takovej dar pro ten vztah. Dar toho druhého je, že si ještě o vás dělá nějaký iluze, nebo že se dělá ještě iluze, že se to zlepší. Společných darů moc nemáte. Vaše společné dary jsou, že když jste oba vyřízený, tak se vedle sebe můžete oddechnout a můžete věřit tomu, že ten jeden druhýho nezapíchne v tom odpočinku. No a kdykoliv se začne mluvit o vztahu, no tak to je konec. To je největší úbytek energie, takže nepřemýšlejte o tom, jestli spolu bejt nebo nebejt spolu. To je úplná fantasmagorie v tuhle tu chvíli. No teda, já vám řeknu, já jenom zírám. Chci se podívat, jak jsou vaše požehnání. Doufám, že nebudou v takovémhle duchu teda. Protože ani mě samotnému v té energii není dobře. Já cítím takovou sevřenost v oblasti solaru. Pořád připravený na to vystartovat. Jedna. No, podívejte se, vaše vlastní požehnání pro ten vztah je, když odejdete nebo když se odkloníte, když zvolíte jiný směr. To není moc pobývání domů pospolu. Jo, to je zdrhnout za jakoukoliv příležitostí. Na kroužek, na cvičení, za prací, jo, nepobývat moc doma. Družení s přáteli je něco, co by měl dělat ten druhý. Jo, pokud dá přednost přátelům, věci, tak podporujte ho v tom, ať doma nesedí. No podívejte se, společný záliby, to nejsou moc záliby. Jo, to jsou takový úniky. Jít spolu na cigaretu, je to něco na způsob nějakého nezdravého zvyku, přejídání se spolu. Jo, je to něco takového, to nemá moc velký smysl pro ten vztah. No, to je tedy požehnání. To vám řeknu. Od rodiny mám tady jde energie. To se učí celý život, jak být ve vztahu. To se učí celý život. Řekl bych, že to trošičku je pořád z té karmy, jako že to tady furt zasahuje. To tam je ve všech kartách cítit. No, nedej Bůh. Kdyby tady člověk měl být upřímný, citový, srdce na dlani, mít touhy, přání, radosti, mít energii milenky, milence, no tak to je konec v tom vztahu. Ale ten druhý může. Ovšem se mu to nedaruje. Tadyhle je vidět, že je i velkým rizikem u toho partnera nebo u toho dotyčného člověka, kterého se ptáte, jestli on půjde za těmi přáteli, protože cokoliv tam nebude košer, no tak to dostane jak na talíři, až se vrátí. Takže ono teda, to je dost dvousečný pro něj. A on to ví. Vy se můžete chvět strachy, pokud na vás někdo něco nevytáhne.
Protože jestliže tadyhle byste si mohli za to sami, že jste si udělali doma dusno, tak tadyhle ještě nemáte kolem sebe spolehlivé přátele a rodinné příslušníky, ty na vás donášejí a ty vám dokážou přihustit tu situaci doma. Takže vy musíte být obezřetný v budoucnu. No a kdyby ten, o koho se zajímáte, měl chuť něco, já nevím, nevidět, no tak to vy mu teda dáte sežrat. Podívejte, ono teď to není o nějakých převratných věcech pro vás. Vy se musíte zasoustředit na to, co je smysl vašeho života a neměl by to být ten vztah. Ten vztah nestojí moc na pevných základech, stojí opravdu na rozbouřených vodách a lze dosáhnout maximálně toho, že si od sebe odpočinete. A co budete řešit, je rozchod, jestli se rozejít. Ale tady už je to dáno do jako vážné noty. Tady už to přestává být sranda. No. Jaké rozřešení by to chtělo, co říkáte? Tere. To je síla. Finningen. Tak se podíváme do skript, aby nám to pěkně jenom shrnul Finningen. Co bychom to tady vymýšleli? Třeba nám to potvrdí. Jsem vaše lepší já. Jsem vaše alter ego. Milujete mě, ale neexistuji ve vnějším světě. Stvořili jste mě. Něčím jsem vás oslovil, ale nepocházím z tohoto světa. Možná jsem k vám přišel ve snu, možná jste mě potkali v knize nebo ve filmu, ale jediné místo, kde jste mě potkat nemohli, je skutečný svět. A to je přesný. Vy jste si někoho vysnili, nějakého pana Darcyho nebo nějakou Elizabeth Bennetovou. A teď ten druhej za to může? Víte, že máme mnoho společného, přesto si namlouváte, že jsem někdo jiný, ale já jsem ten, kým chcete být. Tak dlouho jste si přáli být lepším, že vám život nabízí možnost zapracovat na sobě dle svých představ. To je pravda. To se tady vyjevilo. Věřte mi, nebude to jednoduché. No tak to jsme si už řekli. Bude to dlouhá cesta. Bez diskuze, že? Ale tím, že jste si vytáhli tuhle kartu, jste se na tuto cestu vydali. Vaše duše po ní touží. Bude nebezpečná, bude na ní mnoho pastí a jediné, co vám mohu slíbit, že to bude velké dobrodružství. No tam to v každém případě s tímhle materiálem. Finningen vám přináší sebepoznání, setkání se svými démony, sebepřijetí, odpuštění a všechna velká transformační mystéria. Já vám teda povím, já bych vás všechny nafičal do školy grožanského mystéria příští rok. S tímhle s tím máte co dělat v rámci své rodinné karmy. Dostáváte do rukou klíč a vy víte, jak ho použít. Bojte se. Strachujte se. To je jediný způsob, jak zůstat lidský. Nedělejte, že nemáte strach, jo? Finningen do života přináší odloučení s milovanou osobou na dlouhý čas. Nemožnost získat něčí srdce, nemožnost milovat, dokud nepochopíte, že jediný způsob, jak milovat, je přijmout sám sebe. To si to tady člověk vymalovává. A říká si, no jo, tak to je náhoda, že jo? Jasně. Vzdejte se všech ambicí. Neříkal jsem to. Přestaňte usilovat, jen nenucenost je cesta, je to dlouhá cesta. Tahle karta krátí život o utrpení, proto potřebujete více času na změnu. Působí na rok, dva. Pak budete vědět, jak dál. To je docela zajímavá výzva, co říkáte. Ale podívejme se dál, na další stranu.
Doporučení, najděte svou oblíbenou knížku a zavzpomínejte nad stránkami na své dětství. Obejměte svého přítele, obejměte svoje lepší já. A pak obejměte sebe celého, jaký jste, i se svými démony. Cítíte to? Proběhla vlna energie a mrazení. To Finningen je tady. Nechte se hladit a laskat, jak nejdéle můžete. Rada by to ještě byla spojit se s padlým andělem Finningenem, představit si, jak vypadá, začít se oblékat jako on, začít si tvořit jakoby novou, řekněme, vizáž, založenou víc na svém pocitu, než na tom, jak vás vnímá okolí. No, aby to teda úplně dosedlo, tak to necháme schrnout anděle Hvězdného Avalu, co říkáte? Anděle, ty by nás mohli trošičku potěšit. Mám pocit, že jste tady všichni zbrocení v krvi teď. Opravdu tenhle výklad nenechá nic suchou na nikom. Jemeliel. Změň své hodnoty a postoje. Najdi souvislosti. Nalezni své vnitřní světlo. Rozvíjej spojenectví, vztahy. Pozoruj zrod nové bytosti v sobě. Zvažuj dobře své volby, telepatické přenosy. Spojení mezi vámi a druhými neprobíhá jenom tady. Když vy tadyhle začnete něco dělat, tak se tohle všechno začne čistit nad váma. A tady začnou chodit čistý vzkazy od vašeho vyššího já pro vyšší já vašeho dotyčného člověka. Vy se nemusíte vůbec bát, že tady, když něco uděláte, že tady se to nezaznamená, tady to okamžitě uvidíte, tady bude okamžitě zpětná vazba. Takže Jemeliel vám říká, abyste zůstali v klidu. Začali na sobě pracovat, žádný odmluvání do toho. A my se uvidíme třeba velmi brzo. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Do it.